Čaute, já vás tu vítám druhé části z Metra 2033 a dneska půjdeme zase na hlavní mise, jako vždycky, to nebudu muset ani povídat nadále, takže musíme jít kam. Najdi hraničáře Millera, popiš situaci v exhibici, ok, Kagawana, přidej se ke... Určitě takhle mi to ukazuje, kam mám jít, jasně. Teď jsem si to všiml. Tudy a... Počkat. Tudy? Tudy takto máme jít, že jo? A jsme si to... Jo. Jo. Čau čau. Jo, vidím vás. Jo. Připraven... Jasně, tady máme i rozhodnutí. OK, tak to je celkem nice. Když si to tak vezmem. A co se bude dít teď? Toto je docela jakože divný. Jaj, my pojedeme tímhle. Jo. Mohl bych zvést. To zvládneš? Tak jo. Tak si to vyzkoušej a... Doufám, že nejsi... Mamčin mazánek. Tak jedem. Ježiš, měl by to být sranda. Nebo možná i nebezpečný. Ty vole. A ty jsi honička. It troubled me that I hadn't told my stepfather the truth. I would not be heading straight back from Riga, but Hunter was depending on me. Mhm. Okay. Nevím, kde jsme. So, where are you from? Riga. I'm making the rounds, buying merchandise. Well, I bet you've seen a few places then. Yeah, the market is right next to Riga, and that's a big metro already. I used to make regular trips to police, but getting there now requires a lot of luck. That or being from Hansa. Safe trip. How come? Hansa connects to the whole metro and has a lot of stations, but doesn't welcome outsiders. And if it's not Hansa, then you have to go through the Reds, the Nazis, or your regular bandits. And these guys are really going at it lately. If they're not fighting everyone else, they're warring with each other. Počkej, na co mám vůbec používat? Slow down, guys. Peter, what's up? Military caravan got stuck near Alexeyevskaya. A tunnel collapse or other shit. You have to use the service tunnel bypassing Alexeyevskaya. Ah, fuck. I hate this tunnel. All right, Peter. Open up the gate. No point being stuck here forever. Jak to máte vařit? Well, it's an ordinary tunnel. Not as well lit, maybe. I went through there last month and, well, I just don't like it. That's all. Okay. A my jedeme tam za nima, nebo jedeme... Ne, nejedeme kam si myslím. Ne. A já mám tuto v ruce. Tak to ne. To zapomeň. Ne, sem nechci. Sem nechci. Asi bych si nasadil masku. Teda, tak asi zatím bych si ji nemusel nasazovat, když ji nemají moji kámoši, ale asi bych si vzal něco lepšího. Jo, ale docela se bojím. Protože co tu tam je? Co to? To je duch? Co se lekl? Tady je další duch. Tady je další duch. Tam je nějaký světlo. Ježíš, já bych se měl dát masku. Uf.
Nevím, ale mě to nějak nebolí. Teda tak asi jo, tak mě to začalo bolet. Protože já tu vůbec jsem si nenasadil masku. Tak nevím, co se děje. AKčko. Co to do pytle je toto? What the fuck? To je para divně. To vypadalo až moc divně. Nemyslíte, hoši? Kde to jsme? Vstávejte, jsme tu. Nechci tady být sám. Nevím, ale tady... Co to? Co se to děje? Počkat, zkusím to nějak obránit. Držel mi náboj. Co to? Počkat, kde to je? Tak, to musíme nějak zvládnout. Však se to mačkal, Tak to bylo offos. Tak to bylo offos, kámo. Mám tu shotgunu. Ok, tak to bylo offos. Tak pojďte, vyšmej. A počkat, já s třemi pravými levým. Ok, tak pojďme. Kdo ještě? A nikam nepůjdeš. To jsem asi neměl dělat. Tak, kdo další? Makej. Ty zůstaneš dole. Co? Však jsem do tebe vypálil nějaký... Co? Však jsem do tebe něco vypálil. Ty nechceš chcípnout zase. A však jste to viděli, hoši, ne? Všichni. Jeden down. Pojď, makej. A zase tady bude týpek. Ten to schytal už. Tak, kdo z vás ještě? Ty pičo, co se tě zlako? Ty kokot. Co to je? Co se zlako toho? Au. A tak toho co se zlekli jak kokos. Pšt. Tak to bylo offos. Tak to bylo offos. Musíme jim pomoct. Pojď. Proč tady pálíte proti mě? Ty co si to všiml? Co se bylo jako kvůli čemu pálíte proti mě, ne? Ha, teď se usmažte. Tam je světlo, tak už to bude v pohodě, aspoň doufám. To bylo vost taky, no, to bylo. Jsem se posekal, jak na mě všechno vylítlo. Nebudu vám kecat. A fakt jsem se dosekal, jak tam všechno na mě najednou vylítlo a tak. Stanice Riga byla pouze první zastávkou. Na mé cestě. Ale karavana už byla nepokračovala. A tak, než jsme se rozešli, jsme se připravili. Byli na přežití, vodka nedokázal utopit můj strach z toho, že do půjdu úplně sám, ale netušil jsem, že Bezzy dostane nečekaného a nechválně prosudlého párťáka.
To mě zajímá koho. Jo, nás tráví všichni. No to co bylo? Hell, if not for you, Artyom, we'd have been shredded like cabbage. You deserve a medal. Jo, jo, není zač. Nebo aspoň nějakou munici. Jo, tak to si vezmu, hele. Na to, jo, nás tráví. Artyom, you really immune to that shit? See if that shroom vodka knocks him down, huh? Muchomuch. Ne. Jo, na mě. Na Artyoma. Tak to, nestačilo by to už. Ha, ta vodka píše, ha? Asi by jsem už měl jít. Můžu si zjít tu ganu, co je tady? Asi bych si měl sem dát tu masku. Protože už jsme tady a... Co mám teď dělat? To je tady otázka. Kudy se mám odsud dostat ven? Počkat, tudy doufám, že jo, kudy se musíme dostat. Jasně. Takže, počkat, kudy teď? Počkat. Tudy? Teď? OK. Tak tudy. Čauky. Jo, jsem. There's a man at the Black Street waiting for you. He's kind of big and scary. And he doesn't smell good either. Zde náboj? Dám trochu munice. Dám ti jednu munici, já teď pojď. Počkat. To je nějak moc daleko, nemyslíš? Utíkej, jsem hned za tebou. Ten čau, kámo, co se ti stalo? Co za tebou, běž. To je jakože zajímavý. Ta hra celá je zajímavá, lebo jsem nikdy se mi nehrál takovouhle hru. Jenom Fallout, ale to je zase něco jiného. No, je to vlastně jako by stejný. Když si to tak vezmeme, jo, do úvahy. Ale toto je víc zábavnější, hele jo. Když si to tak vezmeme. Tak já půjdu. Jo, tak já si usednout, no. Jo, don't. Here's an advance payment in case you need to gear up first. Are you ready? Sam. Sitting in this crap hole is useless. Můžeme jít. Tam je jápek úplně. Já si vezmu tady svůj náboje. No a kudy půjdeme teď, pane šéfe? Teď jsi můj šéf, tak mi ukaž, kudy máme jít. Ježiši, to bude zase dlouhá doma, než my se někam dostaneme, protože ty NPCčka takhle chodí pomalu. A nebo taky ne. Ha, tady mám zapnout lampu už, OK. No, zpívej si tady jako jsi dost nalitý, nebo co se s tobou děje? A ne, víte co, je to normální, že si takhle někdo zpívá, když se bojí většinou. A počkat, to si jasen. Proč si tohle nikomu nepověděl? To mi jde bez hlavou. Víš, že teď se můžu dostat monster, já můžu je zabít. Ty nepřemýšlíš. No nepřemýšlí.
ztracené tunely. Když jsem s Bourbonem do těch opuštěných tunelů lezl, přemýšlel jsem, jestli mu vůbec můžu věřit. Ale branné stanice byly stále zavřené a já neměl tušení, kdy se mi naskytne další šance opustit Rigu. OK. Stisni cokoliv. Super, jsme venku. Mě je určitě na sčopkách. Tohle není jízda na drezíně. OK. Tam už vidím něco. To je jen jeden krysák. Málo kdy si to uvnul na skupinu lidí, ale pokud jsi sám, dávej si bacha. OK, teď to vím. Teď to vím aspoň. Co to bylo? No fuj, tady bylo. Počkej, ale co to tu máme? Máme tu nějaký náboje, máme tu něco na zemi? Jakože hodí se to, jo? Ne, že ne. Co to je? Divný zvuky. Buď je vydává sama země, nebo víte. Taky jsem slyšel příběh o zpívajících trubkách. Strašný keci, no, takže mi to přijdou jako keci, protože já to slyším a jsem docela jakoby trochu strachy bez sebe, takže kámo, buď si pohní, já tady nechci běhat celou dobu v metru a docela si, kam běžíme? Já, my běžíme sem do toho, okej. Okej, nikdo za náma není, tak pojď. Počkat, tu taky nic není. Ah. Máme tu aspoň nějaký munice, teda, jakoby peníze. Jako fakt? Banditi? Snažím se. Mohl bys jít trochu jaký chvej. Protože já se docela bojím. Oh. Tak to jo. To se neboj. Já se lekl. Kámo, toto mi nedělej. Já si tady vezmu jenom nějaký věci. A hned jsem za tebou. Já jsem nic neudělal. Tak jo, tak se ukažte. Já nevím, ale tu se něco stalo. A mě to nic nedalo. Nechceš jít dál? Protože i tak si nás... Ojojoj, těch tu je. Těch tu je, no. Tak to jsem ani netušil, že jich tu je tolik. Ukaž se. Zůstaneš na zemi, nebo ti mám nějak pomoct? Ukaž se. A zůstaneš na zemi, ti povídám. O, tě, vás tu je, ty vole. Kolik vás tu je, hoší. Tebe jsem se takhle nejvíc, kámo, jak si tam vybil na mě. Stůj. Ježíš, mágo, vy jste jízky, aspoň doufám. Nic nevidím. Jak se tu všude svítí. Nevím, na co to je, ale když tam mi to napište do komentářů. Já bych si dal asi... Počkat, co to je toto? To si vezmem. Au. Na tyhle to asi neplatí, co? Ježišmarja! Tak to bylo fus. Tak to bylo fus, hoši. To musíte sami uznat.
Jak to, že jsem nedal hru? A sláva. Konečně je zabijím. Počkat. Přestaň se takhle pohybovat jak nějaký šnek, ty vole. Au. To mě jakože docela bolalo. Kámo. Že by se zabít tebou uklidnil. Jinak po tobě vypálím za chvilku něco. Doufám, že jsem sejmul někoho z vás aspoň. Jo, sejmul jsem někoho z vás, tak doufám, že už tu nikdo nebude. Aspoň doufám. I tak už je to jedno, takže... I tak už tu jsou jenom náboje na zemi. Oh. Tak asi ne. Teď už tu nejsou žádný náboje. Teda, žádný banditi. Oh lala, co pak to tu máme? Co pak to tu máme? Počkat, jak si to můžu vyměnit? Počkat, jak se si to vyměnil? To mě zajímá. Počkat, máme dynamit, máme toto, co to je? Počkat, to je nějaký samopa nebo co? To mě zajímá, co to je, to co mám teď. Mám dynamit? OK, máme toto. Dá se to nějak vzít? Nedá, to není jako ve Falloutu, že by se to dalo vzít, to škoda. Tady máš všichni náboje a já si to všechno dávám do svých gany. Počkej, ale já mám, co to má za gunu vůbec? Co to dělá? Co to do pytle mám? Já mám Teslu nebo co? Počkej, já tady ještě někoho slyším celou dobu. A nevím, odkud to jde. To slyším jako, ale nevím, odkud to jde. Aha, počkej, to jsi ty. OK, tak pojď. Můžeš to otevřít. Zase tu... Co to? Jojojojoj. Tak to jsem nečekal. Tak to bylo na jeden hit, kámo. Viděli jste to, hoši? Tak to bylo na jeden hit normálně. Cípneš? Jo, co nevidím. Když tak si dám heal, kdyby náhodou. Náhodou tady ta gana je docela silná, jak jsem zjistil. Oh, jenom kdyby jsem se trefil ještě. A už nemám nábe. Takže asi ho si, zkusíme sejmout takto. No, docela jsem zjistil, že to je docela easy se k ním dostat. Takže by jsem asi, když tady někoho vidím, tak prostě majznu mačetou nebo co tu mám, tady tím velkým nožem. A počkej, tady necháme je svíce, nebo co, se bojím. No, tak co, je tady ještě někdo? A bude tu ještě někdo, určitě. A ne, to už je konec tý most. To už je konec týhle části. Most je hnusný místo. Ale mám plán. Budu tě krejt a ty mi budeš hlídat záda. Pokud budeme spolupracovat, dokážeme to. A nehraj. Ty vole. Tam jsem nechtěl spadnout. Jak to uděláme? Pověř se. Tak jo, no, tak. Ty tam skočit dá, jo. Skočil jsem. Oh, asi by jsem si měl nasadit gas mask. OK, už to máme nasazený. No pojď. Choď první. Já jsem takový posránek. No tak, tady jsem svině. Cože? Já to vůbec ani nevidím. Oh, pěkná kam. Pochází za tebou. To byl fos. Počkej na mě. Neutíkej mi. Já se docela bojím. Fakt, že je něco jiného. A Fallout je taky něco jiného, takže mě to musíš nějak naučit. Teda už aspoň něco vím, jo, ale nebudu klamat. Počkej, ale asi bych se mohl sundat masku, ne? Co to? Oh. Asi by... zabil jsem to. Za což jsem nekát.
Tady to má aspoň náboje, tady ta holka, nebo je to, to je kluk. To je kluk, ježišmarja. Co mám dělat? Jo, jasně, jestli co jsem dal omylem. A tam něco je. Nebo počkat, co bysme měli teď dělat? Oxopič, můžeme jít. Jaj! Kvůli tomu jsme čekali. Teď si musíme nasadit masku, jasně, že jo, zase. Jako vždycky. Aby jsme nezbláznili se z toho, že jo. Ze zadu, ty kokos. To co máš, to chci taky. To chci taky, co máš, kámo. Pěkně. Co? Sorry, kámo, musel jsem je zabít. I tak víš, že si je pozabil všechny ty, protože ty jsi tady pán, jakože. Většině, že já, takže budu ticho. A nevím, jak tuhle epizodu pojmenuju. Co se děje? Co se děje? Co se děje? Ježišmarja. Oh. Ne, já zase sundám masku. Já zase sundám masku. Na srdci. Tak to bylo offus. Tak to bylo offus, to musíte sami uznat. A já nemám náboje. Čekaj, kde to je? A to šlo po něm, to nejde po mně. Tak aspoň, že to. No, aspoň, že to, že lehne po pár... Aha. Po pár střelách. Okej. Okej. No, co tu... Schodiště, jako... Na to bylo, no mám pocit, že se nás někdo snaží nalákat. Počkej. Kámo, tak to já jdu první. Protože nechci být tam zádu. A běž kámo, běž. Za námi jdou týpci. Asi bychom měli utíkat, utíkej. Utíkej, musíme utéct, protože jinak... Kudy. Ojojojoj. Počkat. Nic nevidím. Ztracené katakomby. Stanice tržnice už nebyla nadaleko. Ale Bourbon mě varoval, že naše cesta teď povede skrz ztracené katakomby. No, tak to bude horší asi. Za to jaci, jako kdyby jsme měli málo. Ok, já je prohledám, vyhledám. Ve si jak čnuje. Se nemusíš, co se stalo. Proč mám tady ty vize? Můžete mi to někdo vysvětlit? No, to jsou asi ty houbičky, co jsou tu, nebo ta radiace za to může. A to ostatní, no. Zase ne. Co mám tu dělat? Počkat. Co se děje? A co mám dělat? Co mám dělat? Já vůbec nevím. Ani kde si kam. Počkej, jak to, že mi to nesvítí? Jaj, počkej, mě to vlastně musí nastartovat zase ta svítěna. Ok, aspoň doufám, že mi to nastartuje teď. Ok, už mi to svítí, zase. Co to? Ne, tam nepůjdu. Ano, má paní, slyším tě. Ne, já tam musím. Ano, co to je do pytle? Artyom, did you hear those sounds?
A kdo mi to pomáhal? Nechce šít? Já se tu... Ok, za námořnice může být. Gap, polinovou masku si dáš, jasně. To vím. Docela se bojím, kámo. Nechci ti nic povídat, ale docela se bojím, že za námi něco bude. A tu, co se dělo? Mám takový pocit, že tady nemáme co dělat. Tohle nechám zavřený, kdyby se to dalo otevřít. Tady je tržní, co zůstane v klidu, také Double Bond nás dostane dovnitř. A nechceš to nějak urychlit, protože se docela bojím. Co tam všichni přišli z té ouši nebo co? Hovada, jako jste to s sebou sakra přitáhli. Musím jim zachránit prdel. A to mě dáš se osuď je na naší straně. A čeho se mám? Kamo, tak toho jsem si nevšiml, Tak to umazejte ode mě, co nejde, hoši. Taky mi se ani nepřibližujte. Protože vím, že je sundáš sám, kámo. Jojojo. Má svý problémy dost, ty ještě musíš do mě nějaké rypat, co? Ty kokot. Kámo, ty jsi nějaký... Kámo, nechceš to tady všechno vzít? Já se budu jenom dívat. Počkej. Oh. Oh shit, ty tady ale skáču jak hovada je nějaký. To se vypadlo do nich všechny kůky skoro, když si to tak vezmem. Počkej, to jsou, ty jsou s námi, ok, sláva. Ne. Kamo, já jsem levej na to, úplně, ale že já vůbec nevím, kde jsou. Zkusím je takhle prosekat, schválně, co budu na to povídat. Já se vás nebojím, pojďte sem, vyšme, já teď se vás bojím. Dejte mi pokoj. Tak pojď sem. Co? Však já jsem si chtěl zahrát s nima něco. A sláva. Ty bláho, jsme tady vyplýtvali celou municí, no. To bude, no. Teď. Takový jméno. Počkej, já to můžu mít takto i? Počkej, to je házecí? A to je házecí. To jsem asi neměl dělat. Tržnice, jo. Nikdy jsem takovou tržnici neviděl. Dalo se tam koupit skoro cokoliv, ale Bourbon dlužil peníze Hanzovním hlídkám a chtěl co nejdříve vypadnout. Jo, tak. Kdo jsi? Ukaž se na světle pomalu. Drunk.
What are you carrying this time around? Who's the boy? Look here, boss. I'm sure we can work this out. Sure? Let's go and chat a little. Si dejte vodku a mate, tore. Hej, na tu komet chci, jako můžu se od vás koupit? Ani se není. Tak já se nejíbu. Se jenom koukám, kde jsme. My jsme někde tady. Teda na ty žlutý jsme asi. A my si máme dostat kam. Protože tady vedou... Ty dva můžou projít. Vítejte na tržnici. Pomí prdeli nebo chci. Co? Ještě. Dáš si bacha na hubu. Jo jo, nebo. Teď ke tím chlapům z vlaku nemám jak zapletit. Bude mít štěstí, když nás nechají po zbytek života kýdat hnůj. To je jako fakt. No, k Hanze jít nemůžeme. Hele, tady máš pár návodů, nakup nějaký filtry, jo, dostal jsem nápad. Budu si muset s někým promluvit, setkáme se pak. Buď v bagu, nebo si tě najdu někde jinde. No jeď, běž. Máš tak 5 minut. Ok, ok, tak já si myslím, že pro dnešní takovou část by to bylo všechno. Když tak nezapomeňte zanechat like, odběr a napsat komentář. A my se uvidíme u dalšího videa. Čaute.